Dámy a pánové, vážení přátelé, kamarádi, já vás opět vítám u sebe v obýváku, ale dnes také v Onder TV. Doufám, že se máte dobře. Dneska si zatancujeme něco hodně rychlého. Honzo, něco hodně. Ano, co se to tady děje? Co ty kamery a co ty lidi? A co ten nepořádek, to se nestydíš? Prosím tě, já se ti strašně omlouvám, já jsem to zapomněl uklidit. Já jsem tady byl nějak sám a prostě... koukni ty skleničky, bunda, knížky, bačkory. Já se ti omlouvám, mohla by se mi prosím tě pomoct to uklidit. No dobře, ty pantofle, to se musí uklízet, víš. Vem tu bundičku a já jenom, abych to tady nemusel přerušovat. Děkuju moc. No. Víte, co mě napadá? Že bychom možná Natálku mohli využít a že by si ten jive dneska zatancovala s náma. Na ty můžeš sem na chvilku? Ano. Prosím tě, mě napadá jedna věc, když tady takhle se mnou bydlíš hezky, víš, že by si se mnou mohla vlastně i vyučovat. Ty jsi přeci výborná tanečnice, mistryně republiky, že bychom ten jive jako děti naučili spolu, víš? No já nevím, jestli za ten nepořádek ti pomůžu. Prosím, prosím, pijotím. No tak dobře. Tak jo, tak fajn. Hele, já už mám choreografii připravenou, takže jdeme na to, jo? Dávej pozor, ty se to naučíš, ty jsi hrozně rychlá. Pozor, musíme to naposlouchat. Raz, dva, tři, čtyři, jdeme na jive, jo? A hop, hop. Dobrý, no hezky nám to jde, tak to vás dneska naučíme, jive, jupí! Když tancujete jive, tak musíte být schopni rychle reagovat, dělat rychlé změny, rychlé pohyby. A já jsem si pro tebe připravil takovou bojovou rozcvičku, která ti vlastně pomůže k tomu, aby si potom zvládla jive. Aha, jo? Takže pozor, hele, takhle si vezmeme polštář, zkuste to doma samozřejmě taky, není to těžký. Ano. Natáhneš ruce. Dobře. A teď se vlastně pomalinku točíš, takže si cvičíš i otáčky, které jsou taky v tancování hrozně důležitý. A točíš se a já vlastně uhýbám. Pojď takže pomalinku. Pomalinku, ano, uhnu, pomalinku. Postavím se. Uhnu a je to velmi jednoduché, nemusíte se vůbec ničeho bát, nic se vám nestane. No tak můžeš trošku zrychlovat, tak hezky, pomalinku, vidíte, že to zvládám úplně bez problémů, všechno je v pohodě, není to vůbec těžký, jau! Ty na ty jsi mě opravdu bouchla. Ježiši, já se ti strašně omlouvám. No, ještě, že máme ten polštář, jo. Nedělejte to prosím vás s něčím velkým a pevným. Hele, zkusíme to obrátit, jo? Dobře, no. Tak, teď budeš uhýbat ty, musíš být rychlá, rychlá, jo. Musíš rychle reagovat. Dobře. Ano, připravena, a. Jo? Zkoušíte to taky? Jdeme na to? A jedu, jedna, dva, tři a točím se a jedu. Já vůbec nic nevidím, hop, hop, hop. Člověče, jak ty jsi to dokázala? No to bylo to naprosto, náročný, hodně to bylo náročný. Naprosto úžasný, doufám, že jste si to vyzkoušeli. No a teď si zkusíme ještě takové cvičení na to, abychom se naučili kopat. V jiveu jsou hrozně důležitý kopy, jo? Takže proto tady máme ty balonky. Jdeme si balonek na ty, tak výborně. Podívej se, dáš si ho před sebe, zkoušíte. Samozřejmě s tím balonkem se vám nemůže nic stát. Opatrně, jak nekopnete do podlahy a uděláš pink. Aha, pink. Výborně, znova. A šup. Šup, výborně, zkusíme ještě jednou. A šup. Nic se ti nestalo, prosím tě, v pohodě, zkusit taky. Pojď. Hop, výborně, hezky. Dáme si to ještě jednou pro jistotu. Tak a šup. A ještě jeden balonek, honem. Ne, tak, honem. Teď ty, tak pojď, tak pojď, no. A pink, výborně. A šupa. Dobrý, zvládli jsme to, nic se nám nestalo a pěkně jsme se rozcvičili. No a máme tady výuku. Pojďte se s námi naučit jive. To je afroamerický tanec, který patří do té skupiny latinskoamerických tanců a je opravdu nejrychlejší, ne? Ano, ano. Ano, ano, výborně. Ano, ano, ano. Je velice rychlý. Ano, ano, a my vám ho teď ukážeme, jdeme na to. Ano. Takže nejprve, prosím vás, kopeme dopředu pravou nohou, že jo? Kopnu a postavím, kopnu a postavím, kopnu a postavím a kopnu a postavím. A můžeme si říkat, kop, stůj, kop, stůj, kop, stůj a kop, stůj. Můžeme u toho trošku poskakovat. A hopsasí a hopsasa, hopsasí a hopsasa. Teda to nám jde úplně úžasně. Je to jednoduchý, hezky, krásně v klidu tu nohu zvednu, pak si ní kopnu dolů a ona se mi hezky vrátí. Je to jako když driblujete s basketbalovým míčem. Bumbác, bumbác, bumbác. No tak to chytni, no, a dribluj. Džugu, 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 wata, japa, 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 japa.
Takhle se tváříš, když dribluješ s míčem. Jo. Fakt jo, to je dost milý. Tak zkusíme ještě jednou. A pravá stůj, levá stůj, pravá stůj a levá stůj. Já si myslím, že to zvládnou, to není tak těžký. Pojďme naposledy. A kop stůj, kop stůj, kop stůj a kop stůj. Teď půjdeme 4 kroky doprava. Půjdeme takový kolečko. Hele, raz, dva, tři, čtyři. Jo, ještě jednou, pojďme. A raz, dva, tři, čtyři. A dáme si tako hezky k tomu ty ručičky, aby to mělo takovou nějakou energii a aby to pěkně vypadalo. Jo? Takže jdeme na to. A raz, dva, tři, čtyři. Teď se postavíme naproti sobě. Zkuste to s maminkou nebo s tatínkem, to je jedno, v nějakým páru, nebo s kamarádem, to je jedno. A teď já se krásně ukloním a Natálka udělá pukrle. Co to je pukrle? To je taková princeznovská úklona. Ano, taková princeznovská úklona. Ukaž ji na ně, ať to viděj. Dobře, takže třeba jdu semka. No. A za nohu. Hezky, jde ti to krásně. No a my, pánové, jako králové nebo princové, uděláme prosím, tada, jo, takovou elegantní záležitost. Ano. Pozor, teď to spojíme, jo? Dobře. Teď jdeme kopat, přátelé, kopeme. A kop, stůj, kop, stůj, kop, stůj, jdeme kop, dokola. Stůj. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Já jsem se uklonil, ona vlastně taky. A teď spolu můžeme tančit základní krok do džajvu. Pozor, základní krok do džajvu, to je docela těžká věc. Já půjdu levou nohou dozadu. No a ty? No, tak já půjdu asi pravou. No, to jsem právě potřeboval, aby si jim řekla, víš? Tak já půjdu pravou. Takže pozor, já jdu levou, ty jdeš pravou, jdeme. Šláp, šláp. Pojďme si to zkusit ještě jednou. Šláp, šláp. Pojďme si to zkusit naposledy. Šláp, za nohu, šláp. Před nohou. Víš co, pojďme ještě jednou. A šláp, za nohu, šláp. Před nohou. A teď pozor. Teď si nasadíme králiší uši. Nebo jako zajíčci. A jdeme. Hopsasí a zpátky hopsasa. Jsou to 3 kroky. Raz, dva, tři tam a raz, dva, tři zpátky. Zkusíme ještě jednou. A hopsasí, hopsasa. A budeme si říkat králíček, zajíček. Jdeme na to. A králíček, zajíček. Nejdřív králíček, potom zajíček. Dobře. Jo, pozor, ještě jednou. Nejdřív králíček, potom zajíček. Uši, jdeme na to. A králíček, zajíček. No a teď to spojíme. Jdeme šláp, šláp, do strany a zpátky. A šláp, šláp, králíček, zajíček. Za nohu, před nohu, králíček. A zajíček a za nohu, před nohu králíček a zajíček. A pozor, králíček a zajíček proto, protože jsme veselí a vyskočím. A když si to trénuju, tak můžu dát takhle ty zuby, jo? Pojďme ještě jednou, šláp, šláp, králíček, zajíček a šláp, šláp, králíček, zajíček. Šláp, šláp, králíček, zajíček. Výborně, a tohle my si dáme spolu. My se totiž chytneme takhle. Já ti dám levou, ty se zahákneš pravou a jdeme na to. Šláp, šláp, králíček, zajíček. Šláp, šláp, králíček, zajíček. Šláp, šláp, králíček, zajíček. Výborně. A teď už si to jenom spojíme. Já si myslím, že to zase tak strašně těžký není. Já pevně věřím, že to zvládnete. Jdeme na to? Ano. Jsme připraveni? Jdeme, jo? Na to. Jdeme na to. A kopy. Pravá kop, levá kop, pravá kop a jdeme dokola. Raz, dva, tři, úklona. Čtyři, úklona, sedm a šláp, šláp, králíček, zajíček. Šláp, šláp, otočím, postavím a začínám znova. Ano. Jdeme ještě jednou. A kop, stůj, kop, stůj, kop, stůj a kop, stůj. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Šláp, šláp, králíček, zajíček. Šláp, šláp, králíček, aha, zajíček. Pam, pam. Takhle to je, ne? Pojďme ještě jednou pro jistotu. A dobře. Raz, kop, dva, stůj, tři, čtyři, kop, pět, šest, a kop, sedm, stůj. Osm. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Tak, přátelé, takhle vypadá náš jive. Jak se ti to líbí? Mně, moc se mi to líbí. Já baví doufám, mě. Já doufám, že se to líbí i jim. A je to tady, pojďme si náš jive zatancovat na hudbu, ale ještě jednou pro jistotu to zopakujeme, viď? Jdeme no, na to. Určitě. No, pojď. A pravá, hop, šup, hop, šup, hop, šup, hop. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Stojím a jedeme na hudbu. Jdeme na to. Tak, pěkně si tu hudbu naposloucháme, hezky se vytáhneme, pochopitelně se usmíváme. A když to zkazíme, tak to vůbec nevadí. Přesně tak, vůbec to nevadí. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm a kop stůj, kop stůj, kop stůj, kop stůj. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Raz, dva, tři,
tři, čtyři, pět, šest, jdeme na to. Kop, stůj, kop, stůj, kop, stůj, kop, stůj. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, šláp, šláp, králíček, zajíček, šláp, šláp. Kop, stůj, kop, stůj, kop, stůj, kop, stůj. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, a šláp, šláp, králíček, zajíček, jdeme znova. Kop, stůj, kop, stůj, kop, stůj, kop, stůj. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, a šláp, šláp, králíček, zajíček, šláp, šláp, kop, stůj. Je to peklo, je to makačka, úklona, jeden a šláp, šláp, králíček, zajíček, stůj a kop, stůj, kop, stůj, hop, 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 raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm a šláp, šláp, králíček, zajíček a jdeme ještě, hop, hop, hop a makáme, jedeme, je to makačka, šláp, šláp, králíček, zajíček a naposledy, kop, stůj, kop, stůj, kop, stůj, kop, stůj, raz, dva, tři, šláp, šláp, králíček, zajíček, hop, já už nemůžu. Přátelé, tohle je opravdu makačka, já vám řeknu, tohle když si zatancujete, tak zlepšíte svoji kondici. Jak se ti to líbilo? Bylo to úžasný a moc děkuji za pozvání. Jo, já jsem rád, že jsi tady byla. Mějte se hezky, dívejte se na náš kanál, no a když se vám to aspoň trochu líbí, tak říkejte, že vás to naučil Honza Onder a Natálie Otáhalová. Mějte se krásně. Ahoj.